Dneska jsem se ještě nezastavila. A právě proto jsem přišel, abych tě vytáhl na jídlo. Ne, neberu jako odpověď. Budeš muset. Chci tě vzít do té mexické restaurace. Říkala jsi, že máš mexickou kuchyni ráda. Mám, ale dneska fakt nemám čas. Nezlob se. Každý má právo na oběd, ne? Já vím, ale nemůžu obědvat, dokud nejedli zvířata. Takový pravidlo tady platí. To bys měl od mámy vědět. V tom případě ti pomůžu s prací a pak půjdem. Nezlob se, ale dneska to fakt nepřichází v úvahu. Domluvíme se na jiný. Pa. Ahoj.